Teď machruješ, viď? Jsi vybral takový nejhorší místo tady. No úplně trapný. Ale Honzo, já jsem rád, že jsem máme jde sedět. No, řekni mu, že vybral nejhorší místo. Den. Ne, kučovní místo, čemu si to takhle veme? Horáčková, natvrdlá. Horáčková, třeba dáme pohnu. Do štítí, jo. Ne, do štítí. Ať si do štítí. Jsem se dala, co tam odnesu. Ani, já potřebuji čůrat. Ty vole, neotravuj s očůráním. Ani, ale fakt. Ježišmarja. Tak korumpek, ty. A ti dám průsek za 500. Tak jo. Ani, půjde taky za 500. Thank you.